Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu vám představím knížku První muž, kterou napsala česká spisovatelka Lenka Křížová. Mě na knihu nalákal Incognito Reader a Dana Goliášová. Já jsem si potom četl komentáře v databázi knih, takže tato knížka má pěkné komentáře, takže mě zaujaly. Říkal jsem si, jaká ta knížka asi bude. Oslovil jsem autorku, slovo dalo slovo. Autorka mi knížku poslala, já jim tímto děkuji za poslání knížky. Je to její první knížka debut. Já příliš erotické romány nevyhledávám. Tohle bychom ještě mohli zařadit do kategorie gay romance. Ale říkal jsem si, že to vyzkouším. V tom úvodu autorka děkuje mimo jiné také české spisovatelce Veronice Junešové, která napsala knihu Hodinky. Tuto knížku jsem četl a potom má netypické poděkování, ve kterém píše, že tuto knihu nabízela některým klasickým nakladatelstvím, ale bohužel u nich neuspěla, knížku ji nevydali, ale nicméně nevzdala se a knížku si vydala sama samonákladem. Takže to já určitě obdivuji, když autor věří ve své dílo a vydá si to sám a potom rád sleduji, jak se kniha čtenářům líbí, jaká je prodejnost a podobně. Já si myslím, že tato knížka určitě nezapadne, je konkurenceschopná, obstojí mezi ostatními knihami v tomto žánru, takže myslím si, že si najde svoje čtenáře. Hlavními postavami jsou Jonáš a Michal. Jsou to kamarádi, dokončili soukromou hotelovou školu a chtějí si užít prázdniny. Takže a ty prázdniny si chtějí užít na chatě, která patří Michalovým rodičům. Jediný problém je v tom, že v té chatě bydlí Michalův strýc Adam. Takže strýc Adam je zvyklý na své soukromí, má svůj klid, chodí na ryby a teď bude narušen příjezdem Jonáše a Michala. Takže to určitě, nebo říká si v té knižce, že bude narušen jeho klid. Oni si tam najdou, Jonáš a Michal, brigádu. Jonáš jako číšník v Brně a Michal jako takový kuchař v bistru venku. No a určitě nemusím nějak podrobně popisovat, co se bude odehrávat dále, když je to romance. Takže jak já bych hodnotil Jonáše, mám tady nějaké poznámky, abych zbytečně na něco nezapomněl. Já jsem obdivoval na Jonášovi, že umí pět cizích jazyků, takže to je určitě obdivuhodné. Má rád knížky, je milovník noční oblohy a má rád také oříškovou zmrzlinu. Každý člověk má své kladné a záporné vlastnosti, tak také Jonáš, ale myslím si, že Jonáš je hodný kluk. Byla tam věc, která se mi třeba nelíbila, kterou se dočtete, nebudu vám říkat, oč se jedná, ale to se mi moc nelíbilo, ale to byla asi taková drobnost, jinak to byl hodný kluk. No a ten Adam žil nějaký čas v Anglii, pak se vrátil, má motorku, miluje motorku a má rád filmy. A Jonáš si myslel, že ten strýc bude prostě ve středních letech muž třeba ve 40, v 50, myslel, že to bude nějaký muž, který má 50 let, ale byl mile překvapen, když strýc Adam měl 28 let. Takže kapitoly této knížky jsou krátké. Mně se líbilo, že se střídá, že se střídají a jsou vypráveny z různých úhlů pohledu, z pohledu Adama a Jonáše. Příjemný prvek byl také ten, že se v knize vyskytují ilustrace. Sice jich tam moc nebylo, ale určitě je dobré, že se autorka vložila tyto ilustrace do knihy dát. Ještě v záhlaví se nachází vždycky název té hlavní postavy, z kterého úhlu je to vyprávěno, takže buď z úhlu, z pohledu Adama nebo Jonáše.
Kniha má také epilog a poznámky pod čarou, takže autorka pamatovala na všechno. Takže kdybych to měl shrnout, jedná se o erotický román, nachází se tam romantika, láska, vyskytují se v této knížce erotické scény, které jsou popisné, ale kniha má příběh, takže to jsem oceňoval. Ta erotika se nenachází na každé stránce, myslím si, že je to přiměřeně nadávkováno. Takže já jsem byl opravdu mile překvapen touto knížkou, četl jsem různé komentáře na tuto knížku. Někteří čtenáři říkali nebo psali, že tato knížka mohla být více propracovaná. Já si nemyslím, já si myslím, že to bylo akorát, mně to takto stačilo, mluvím z mého úhlu pohledu. Samozřejmě každý může mít na to jiný názor, ale za mě to bylo dostačující tak, jak to bylo. A my se potom také dozvíme něco z minulosti toho Jonáše a Adama. Takže já jsem to přečetl jedním dechem, to znamená za jeden den. Pro koho je kniha určená? Myslím si, že kniha může být atraktivní pro ženy, ale samozřejmě pokud nevadí ženám nebo všem čtenářům erotika v knížkách, ona tam je, ale myslím si, že to je realistické, že takto se odehrává ve skutečnosti. Takže, ale myslím si, že může být atraktivní pro ženy, dívky. Samozřejmě knížku si můžou přečíst muži. A když jsem o tom přemýšlel, tak také čtenáři, kteří třeba žádnou podobnou knížku ještě nečetli a chtěli by vyzkoušet něco nového, neznámého, chtěli by vyjít třeba ze své komfortní zóny a chtěli by se ponořit třeba do něčeho nového. Takže proč ne? Knížka má kolem 200 stránek. Takže trochu mi se lává hlas, ale budu už v tom závěru. Takže já knížku hodnotím na 100%, já jsem tam neměl s ničím problém, mně se to líbilo tak, jak to bylo opravdu napsáno. Takže přitom, když jsem požádal o tuto knížku autorku, ještě jsem si říkal, udělal jsem dobře, bude to knížka pro mě, ale byl to pěkný příběh a hlavně mohl by se podle mě odehrávat ve skutečnosti. Bylo tam pěkné prostředí, odehrávalo se to v Trutnově nebo v tom okolí, takže byla tam voda, byly tam lesy. Knížka je proto ideální také na léto, vzít si tuto knížku třeba k vodě nebo na chatu. Člověk se začte a čte, za chvilku je konec, takže takto. Takže já určitě autorce budu přát hodně štěstí v další její tvorbě. Připravuje další knížky. V závěru jsou chystané knížky, které připravuje. Je to knížka Dar z nebe, která je tady, která by měla vyjít, se mi zdá, tento rok, na konci roku. A potom ještě další knížka Jsem tu pro tebe, která by měla vyjít v příštím roce. Takže uvidíme. Já vám dám pod mé video odkaz na autorčiny stránky. Kdo bude mít zájem, tak se může podívat, může si přečíst. A já teda třeba budu zvědavý v budoucnu na další její knížky. A to je všechno ve stručnosti, co jsem vám chtěl říci. Podrobněji samozřejmě by se dalo více povídat, ale nebudu zase prozrazovat, kdyby si chtěl někdo přečíst. Byl to takový nástin. Takže můžete mi napsat, diváci, jestli čtete erotické romány, jestli vás třeba láká tahle knížka. Já si všechny vaše komentáře přečtu a odpovím vám na ně. Takže děkuji vám za zhlédnutí videa a mějte se fajn. Ahoj.